Milí posluchači, i v sobotu 3. prosince je s vámi Český rozhlas 3 Vltava, který vás v tuto chvíli zve do etické knihovny. Kniha o radosti a cti Ralfa Waldo Emersna už je nachystána. S překladu Borise Merhauta připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy účinkuje Petr Pelcer. Dítě se ve svých hrách učí poznávat účinek světla, pohybu, gravitace, svalové síly. V souře lidského života působí navzájem láska, strach, spravedlnost, žádostivost, člověk a božství. Tyto zákonitosti se vymykají přesnému slovnímu vyjádření a sebedůkladnějšímu přemýšlení. A přece si je čteme navzájem každou hodinu z tváře či ze skutků, a každý ve vlastním svědomí. Intuice mravního citu je bezprostřední poznání dokonalosti zákona ducha. V duši každého člověka je spravedlnost, která okamžitě a úplně oplácí každý čin. Kdo vykoná dobrý skutek, je jim okamžitě zušlechtěn. Kdo se dopustí podlého činu, je jim i hned ponížen. Kdo odloží nečistotu, obléká se tím do čistoty. Jeli člověk v srdci spravedlivý, vcházejí do jeho srdce božská jistota, nesmrtelnost i velebnost. Člověk, který se přetvařuje a předstírá, klame sám sebe. Pohleďte, jak skrytá energie všude blesko rychle působí, jak napravuje bezpráví, opravuje zdání a uvádí v soulad fakta s myšlením. Její působnost v životě je sice pro smysly pomalá, je však stejně jistá jako v duchu. Její působností se každý člověk stává svou vlastní prozřetelností, tvoří si dobro pro svou dobrotu a zlo pro svou špatnost. Povaha se vždy pozná. Krádeže nikdy neobohatí, milodary nikoho neochudí. Vražda promlouvá z kamenných zdí. Sebe menší přímě se lži, jako například odstín ješitnosti. Každý pokus vzbudit dobrý dojem a jevit se v příznivém světle okamžitě zmaří účinek. Mluvíte-li však pravdu, celá živá i neživá příroda je vaším ručitelem a dokonce i stébla trávy se zdají vydávat svá svědectví ve váš prospěch. A tak duše z vlastní vůle směřuje k nebesům nebo do pekel. Dobro je kladné, ale je pouze omezující, ne absolutní. Podobá se zimě, to jest nedostatku tepla. Veškeré zlo je tolik, co smrt či nebytí. Dobrá vůle je absolutní a skutečná. Kolik má člověk dobré vůle, tolik má života. Neboť vše vychází z tohoto jediného ducha, který bývá podle účinku různě pojmenován jako láska, spravedlnost a střídmost, stejně jako oceán, který dostává různé názvy na březích, jež omývá. Dokud člověk sleduje dobré cíle, je silný silou celé přírody. Nakolik se těchto citů vzdaluje, natolik sám sebe zbavuje síly či pomocníků. Jeho bytí se postupně stahuje ze všech vzdálených kanálků, až se zmenší na nepatrný bod, až naprostá špatnost se stane naprostou smrtí. Poznání tohoto zákona zákonů budí v mysli hnutí, které vyvolává svrchovanou blaženost. Tvoří majestát oblohy i hor, a je v němé písni hvězd. Jím je svět bezpečný a obyvatelný, ne věděním a mocí. Myšlenka působí chladně a neosobně a nenalézá cíl ani jednotu. Tento cit je nejvyšší blažeností člověka, činí jej nekonečným. Tento cit, opravuje základní nedostatek nezralého člověka, usilujícího o to, aby se stal veliký tím, že následuje velikány a doufajícího, že se mu dostane výhod od jiných lidí. Bezpečně ukazuje, že pramen dobra je v člověku samém a že každý člověk má přístup do hlubin moudrosti. Málo mi prospěje, dostanuli něco. Daleko větším dobroděním je naučit mne, abych si pomohl sám. Přijde čas, kdy všichni lidé poznají, že darem božím pro naše duše není vypínavá, násilná, nesnášenlivá svatost, ale sladká, přirozená dobrota, dobrota podobající se tvojí a mojí, která tvoji i moji dobrotu vyzývá, aby trvaly a rostly. Odvrhněte od sebe jakoukoliv konformitu. Především dbejte, aby móda, zvyky, autorita, požitek a peníze nebyli vám ničím, aby vám nebyly páskou přes oči a nebránili vašemu rozhledu, ale žijte s výsadou bezmezného ducha. Jen tím získáte důvěru k ostatním lidem, že budete důvěřovat svému vlastnímu srdci. Člověk velkodušný věří svému vlastnímu myšlení, věří, že to, co je pravdivé pro vás ve vašem vlastním srdci, je také pravdivé pro ostatní. Člověk by se měl spíše naučit odhalovat a pozorovat záblesky světla tryskajícího z vlastního nitra, nežli lesk na obloze bardů a mudrců. Člověk však častěji svých myšlenek nedbá, Protože jsou jeho vlastní. Člověk se uvolní a rozjasní jen tehdy, vložili své srdce do své práce a konáli ji, jak nejlépe dovede. Naproti tomu pouhé řeči a práce bez zaujetí mu neposkytují pokoj ani mír. Důvěřuj si. Každé srdce se chvěje v souladu s touto ocelovou strunou. Přijímej místo, které ti prozřetelnost určila, společnost svých současníků i zřetězení událostí. Velcí mužové tak vždy činili a svěřovali se s dětskou důvěrou duchu své doby. Chápali totiž intuitivně, že to, co je absolutně spolehlivé, tkví v jejich srdci a že duch doby koná své dílo jejich rukama a vládne celou jejich bytostí. Jsme-li pravými muži, Musíme přijmout tento vyšší úděl. Všímejme si chování mladých lidí, dětí, ba i zvířat. Ti nemají nedůvěru k citu, naše vypočítavost a zvažování síly a prostředků odporujících našemu úsilí. Jejich duch je dosud celistvý, jejich pohled je dosud neskrocený a přivádí nás do rozpaků. Mládí se nepřizpůsobuje nikomu. Všichni se přizpůsobují jemu. Nedomnívejte se, že mládí je nezralé, protože nedokáže s námi diskutovat. Mládí ví, jak promlouvat ke svým současníkům. Ať je nesmělé nebo smělé, naučí se obejít bez nás starších. Dospělý člověk je uzavřen do vězení svého vědomí. Kéž by se mohl vrátit zpět ke své nezaujatosti. Kdo se takto dovede vyhnout všem poutům, kdo si zachová nezaujatou, nepodplatitelnou a nebojácnou nevinnost, ten je vždy nebezpečně veliký. Názory takového muže zasahují lidské uši jako šípy a nahánějí strach. Tyto hlasy slyšíme jen, když jsme o samotě. Jakmile vstoupíme do světského ruchu, slábnou a umlkají. Lidé se domnívají, že komunikují své ctnosti či hříchy jen zřejmými činy a nevidí, že ctnost nebo nepravost dávají na jevo svou přítomnost každým okamžikem. Dbejme o soulad v jakémkoliv druhu činů tak, aby každý z nich byl v danou hodinu poctivý a přirozený. Budou-li skutky řízeny jedinou vůlí, budou harmonické, ať by byly seberůznější. Tato rozdílnost mizí, díváme-li se na skutky z určité vzdálenosti, z určitého myšlenkového nadhledu. Všechny je spojuje jediný účel. I cesta nejlepší lodi je křivolaká čára se stem odchylek. Poleďte na její dráhu z dostatečné vzdálenosti a čára se narovná určitým směrem. Váš správný čin se vysvětlí sám a vysvětlí i ostatní správné skutky. Za to vaše přizpůsobení nevysvětluje nic. Jednejte samostatně a vše, co jste učinili samostatně, vás teď ospravedlňuje. Velikost se odvolává k budoucnosti. Mohli být dnes tak pevný, abych konal, co je správné, a neohlížel se ani napravo, ani nalevo, Musel jsem dříve vykonat tolik dobrého, že jsem nyní schopen se hájit. Ať se děje, co děje, jednejte teď správně. Nikdy nedbejte na zdání. Síla charakteru narůstá. Ctíme čestnost, protože je nepomíjející. Ctíme ji dnes, protože není dnešní. Milujeme ji a vzdáváme ji úctu, protože není pastí na naši lásku, ale je nezávislá, svébytná a má proto vynikající prastarý rodokmen, i když se objeví u mladého člověka. Jaká je podstata a moc oné hvězdy, která je vědou nepostižitelná, bez paralaxy a sčítatelných prvků hvězdy, jež vysílá paprsky krásy i do zcela obyčejných a nečistých skutků, objeví jen sebemenší známku nezávislosti. Zkoumání nás přivádí k prameni, který je současně zdrojem geniality, cnosti života. Tento pramen nazýváme spontánností nebo instinktem. V této hluboké síle, posledním to faktu, za nějž se analýza nedostane, nalézají všechny věci svůj společný původ. Neboť smysl bytí, který se rodí v duši ve chvílích klidu, aniž bychom věděli jak, není rozdílný odjevu, od prostoru, světla času, od člověka. Nýbrž je s nimi sjednocen a tryská zřejmě z téhož pramene, z něhož pochází jejich život a bytí. O radosti a cti tak se jmenoval text Ralfa Valdo Emersna, ze kterého jsme dnes četli v etické knihovně Českého rozhlasu Tři Vltava. Z překladu Borise Merhauta připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy jsme slyšeli Petra Pelcera.